vítáme na našem kanále. Máma v Německu. A dneska jdeme s našimi holčičkama na koupy. Ano. Jdeme do Lidlu. Potřebuju Teresce koupit takový kalhotky a bundičku do deště. Ano. A půjde teda se mnou i Kačka se podívat, jestli něco náhodou nemají pro malou Aničku. No. Možná, že něco najdeme taky, vy? Ano. Takže jdeme na to? Jdeme na to. Já už jsem tady Teresce připravila kalhoty, džíny, ano. A ještě ukaž Teresko, tady máme ještě tričko. Co dáš ty svý Aničce? Já dám svoji Aničce, tady takový džíny. No, jako tak, jak vidíte, ta velikost je poměrně značná. Tereska roste jako 7 dětí, Anička roste za jedno dítě. Tak. Ano, to je moje, řekni. Pak tady tričko s Einhornem. No, krásný. Jo, na hlavu, víš? Čelenka to byla. Ano, čelenka. Svetřík. Plenku. A plenku. A ještě ponožky. Takže jdeme na to. Jdeme na to. A jak vidíte, jsme již vypravený a můžeme se vydat na cestu. Anička, Zlatičko je strašně hodná a naše Terinka, Zlatičko je strašně nedočkavá. Takže jdeme na to, pojď tady. Jdeme na to. Otevřeš dveře? Tak Aničko, teďka se sklouzneš. Dneska tady ale hodně kočárků, viď? Jedna, dva, tři, čtyři kočárky. Tady. A jeden. Pojďte, Riko. Počkejte. Něco ještě musím udělat. Jo.
tak už sedíme v autě a jedeme do Lidlu. Tak. Kačenky miminko a maminky miminko. Jedeme, jedeme. Jedeme. Páčky teda nemají, ty gumový, viď? Ty gumy hůze. Ještě si to obejdeme celý, jestli jsme někdy, jestli to někdo třeba někam nepoložil, víš? Oni to občas lidi dělají. Tady mají nějaké novíčky. Tady mají protatínky. Jen si na ní a musím jednou rozhodnout, jestli svému kasu nebo tady nádobíčko na vaření, nebo tady kafemašína na kafe, nebo ten toustovač. Ten toustovač je taky pěkný, že ne? No. Tam máš vlastně ty chleby, ty potom vycvakáváš a máš tam chleba, sýr, vajíčko, marmeládu. Já si radši vemu to. Jak seš ty? Protože tam se dá vymačkávat. Tak Teresko, a ty dostaneš tu kasu, co říkáš?
červený. Mm-hmm. Nevidím žádný namačkaný. Ze stran. A to by ty nechtěla, mami. A ty k tobě. Super! Tak kom. Tak kom. Vidí se ti, jo? A jdeme domů. Čusí, čusí, pala, pala, vajíčko. Náš hezký králíček jako přinesl tak. Oh, čokoláda jako vždycky, to víme.